Když děti odejdou z domova, tak zůstane prázdno. Člověk by si říkal, mohl by si odpočinout, ale od čeho? A pak existují rodiny, které si nemůžou, nemají šanci odpočinout nikdy. Protože 24 hodin denně se musí starat a pečovat o svoje děti, které mají vážné mentální postižení. Naštěstí i tady na to existuje řešení. Home sharing. Dobrovolník, který je proškolený, si může vzít na půl dne, na den, na víkend dítě s postižením z té druhé rodiny. Té rodině, která si potřebuje odpočinout, dojít k doktorovi, dojít na nákup, starat se i o další děti, tak velmi pomůže. A dítě je obohaceno novými věmi a novými zážitky. Já si myslím, že to pomáhá i těm rodinám, kteří se rozhodnou stát se hostiteli a to dítě přivést k sobě. Protože to dítě najednou má úplně jiné myšlení a nabourává jim jejich stereotypy. Já si myslím, že je obohacuje, obohacuje jejich život. Já jsem dělala dramaťák pro mentálně postižené děti různého postižení. Tak třeba venku pršelo, normální člověk je zprůzený. A Dášenka říkala, podívej se, jak je to všechno nalakované, nemáme mi štěstí. A to jsou věci, které nám nikdo, takzvaně normální, seriózní, ambiciózní, nedá. Indiáni těmto dětem říkají poslové boží, já jim říkám andělé na zemi. Když se s nima setkáte, tak pochopíte proč. Zaujal vás home sharing? No tak to zkuste. Jděte na www.homesharing.cz a uvidíte, tam je vše.